spánku se pomalinku vkrádá strach. Bude tuhá zima v těhle končinách. Havrani se pohotově slétají na větev. Vlci táhnou krajem, to už ucítili krev. Slečka je s tebou, když přemáhá tě chlad. Nebudeš mít hlad, ale nesmíš se ptát. Tesáky tesají, reji do skály. I vlčí oči, kdy si plakali. Tak, vítám nás při dalším natáčení a dnešní bude opět malinko netradiční, protože bude to každopádně trojka, jo, to tak tuším pořadí, a až na konci se rozhodnu, jestli to bude vážnější mudroplkárna anebo odlehčená plkomudrovna. Tak. Jo, a dneska ani pořádně nevím, o čem chci mluvit, protože jsem se před 10 vteřinama rozhodl, že to natočím. Ale dneska jsou dušičky a mě nedávno odešel táta a mě se včera k tomu mému stavu ohledně tátova odchodu nebo tomu, jak zpracovávám ten průběh, tak se mi dostalo zajímavého postřehu. Jo. Dostalo se mi zpětný vazby, že toho ještě ve mně spousta zůstalo neprožitýho ohledně toho. Jo, takže dneska bych si mohl zauvažovat o emocích a o jejich zpracování nebo o něčem takovém. Jo, ale teď to nabírá takový vážnosti, tak to, zatím to má náběh do té pravý vážný větve, jo, tak uvidíme. Takže k tomu taťkovi, ono vlastně, když se vrátím k tomu prvnímu dílu, tak ten vlastně vzniknul tak, že jsem, vzniknul vlastně den po, to byl výlev můj první, vzniknul den po té, co jsme měli jako rodina, v který jsem se narodil, rozlučku s tátou, a bylo to od jeho narozenin, což je takový docela pěkný, symbolický. A byly to jeho, tuším, 75. narozeniny ten den, nedožité, o týden, nebo o 8 dní, tehdy, no. A mně se tež, protože jsem byl jsem ohledně toho na terapii, ale alternativní terapii, s kterou mám velmi dobré zkušenosti, a tam se mi dostalo pohledu, jak se na mě táta díval a proč se tak na mě díval a jak to bylo v dětství. A bylo to pro mě velmi zajímavý, protože jsem si uvědomil úhel, který jsem předtím netušil vůbec. Jo. Já jsem tátovo chování si vysvětloval hodně jinak. Já jsem si ho třeba vysvětloval tak, že táta mě z mýho pohledu hodně srážel. Jo. Poznal jsem, že to mohlo být trošku jinak. Bral jsem to jako konkurenční boj v rodině, jsem to tak chápal. Ale dostalo se mi novýho úhle pohledu. A toto, že táta měl o mě strach, že táta mě ztrácel. Jo? Že ze mě se vlivem okolností, ani ne tak, že bych chtěl, mně se to tak nelíbilo moc. Ale byl jsem vlivem okolností, spíš od malička, nasměrovaný do role takové té klučičí slečenky. Takový ten jemnej, citlivý chlapeček, tuťuňuňu, maminka, tuťuňuňu. A tak já mám určitou jemnost, mám vrozenou, jo, to ne, že ne, ale já když vidím včeličku. Tak pokud na ní nešlápnu zrovna, nechtěně samozřejmě, tak je obdivuju, jak je pracovitá, no. A to já línej kanec, se mám čemu učit. A dostal jsem mi pohledu, který jsem předtím vůbec nechápal a nepřipouštěl si, že táta o mě jako chlap měl strach a viděl, že jak se ze mě stávala slečinka chlapecká, takže mě ztrácí. A že to jeho srážení, tak to byl následek toho jeho strachu o mě. A ještě, že mám brýle teďko, protože
protože z toho až slzem, jo, a to není naštěstí vidět, a můžu kecat, třeba kecám. A docházíme, jak spousta vztahů jsou nedorozumění. A jako já nelituju toho, že mezi mnou a tátou, já vím, že se máme rádi, že se milujem, ale mezi náma bylo spousta nedorozumění a hodně to mezi náma často skřípalo. Jo, ale mně to není líto, protože to má svůj smysl a i na tom jde najít něco dobrýho. Jo, i s tom, i to jakoby zdánlivě špatný, a ono to bylo smyslem špatný, tak má dobrý plody, jo, že já jsem to poznal z téhle strany a je to velmi cenná zkušenost. A poznal jsem, že i ten, kdo se ke mně chová despoticky, až hnusně, takže mě vlastně miluje nebo může milovat. Jo, a tohle pro mě, jako pro dítě, to pro mě bylo naprosto nepochopitelné. A vlastně to vstřebávám až do dneška. A mně se kolem 40 začaly dít se mnou určitý procesy, určitá změna. Jo, a ono to je vidět i na tom mým čínském horoskopu, takže já jim dávám čím dál tím větší důležitost a význam. Jo. Považuji to za velmi radostného koníčka svého a zároveň velmi užitečného a mocný nástroj k sebepoznání. To znamená k šťastnějšímu a plnějšímu, radostnějšímu životu. A mně se a ty moje změny se začaly dít tak kolem 40. roku života. Jo, a přiznal jsem se k vepříkovi, to mám v hodině, a přiznám se k dalším dvou zvířátkům, a to čtvrtý se třeba přiznám příště. Potom ve dni mám tygra, jo, to je taky moje vnitřní stránka, takže já jsem vlastně takový tygropras. Teď nevím, jestli mám zakrochtat nebo zařvat. A v měsíci mám kozu, jo, a já, tam je taková časová osa v té čínské astrologii, kdy jsem přecházel, kolem té 40, jsem přecházel z kozy na tygra. Období, kdy ti zvířátek, jo. A docela to byl velký přerod, jo, jako spousta lidí takhle v mém okolí se divila, co všechno se mi změnilo v životě, včetně mě samotného. A ono totiž, koza a tygr, oni spolu vycházejí dobře, nebo mají lepší než neutrální vztah, jo, ale rozhodně nezáporný. Jo. A přitom koza, nebo taky někdo to pojímá jako ovce, ale to jsou takový docela podobný zvířátka, tak koza, v uvozovkách ovce nebo závorce, je nejženštější zvířátko. Jo. Takže já vlastně, a do té doby jsem byl taková slečinka, jo, a moje dcerka vlastně svým působem měla dvě mámy. Chuděra, no, já se tomu směju teď, kdy už tu slečinku opouštím, doufám, že zdárně, a kdy už se ze mě ten chlapák začíná stávat pomalu. A vlastně já jsem přecházel z kozy do tygra, takže jsem přecházel z nejženštějšího zvířátka, a tygr je zase to nejmožnější zvířátko z těch zvířátek čínského horoskopu. Takže jsem přecházel do nejmožnějšího zvířátka, a v kterém jsem teďko, no. Ale tohle bude ta vážnější plkomudrárna asi, ne, tohle bude asi ta pravá větev, tohle je teďkon hodně vážný už teďkon. Nebo takhle, není to až tak vážný, ale oproti tím mým výlevům to je vážnější, no. Tak to bude asi to vážnější větev. A tady tu změnu mi provází spousta emocí a já jsem si ty emoce nestihl odžít, já jsem na to neměl kapacitu. A oni, já je sebou vleču jako určitý dluh. A dneska jsou dušičky, jo, a dneska cítím zvláštní potřeby. Když jsem viděl, že narůstá měsíc, narůstá měsíc, a že by bylo potřeba, je potřeba, abych si ty věci řešil, no. A já znám dobrý způsob, jak ty emoce, co na mě visí jako dluh svůj, jo, a vlastně se mi tak jako oni se pořád nějak hlásejí. A když můžou, tak uberou, aby se naplnili, ožili, jo, odezněli. A mě jedna z způsobů, který mi pomáhá, jak je zpracovat, tak je, když se hodně spotím ve fitku třeba, nebo na procházce, nebo někde prostě. A to je jeden ze způsobů.
nějaký známe. Jaký ještě? No pak je, někdo radí odžít si to, jo, že já tam v tom, už takhle, už vadím dlouho, už bude 10. minuta, za chvilku, 10. minuta hovoru. Ale o tom odžití to má své úskalí, o tom bych promluvil někdy příště. Takže dneska zůstanu u emocí a u jejich, těch, co si lužíme sami sobě odžít, jo. A zjišťuju, že našel jsem způsob, který je docela účinný, tak to je vyplavovat cvičením potem. A myslím, že vážnější je já to mám zmatek, ale tohle je ta pravá větev, ta vážnější prostě to bude, protože tohle nebylo zase takhle hrační, to jsem říkal všecko. Hele, teď projíždím tady, dědeček tady spinká, tak dneska bych se na ně mohl podívat. Takže zatím tady Olšanský zbytový, ahoj dědo, ahoj, přijdu za chvilku. Ale teda ne až tak, jo. Přijdu dát kytičku na hrob nebo něco, svíčku nebo něco, ale ta, až tak nespěchám, abychom se setkali zase, to ne, to ne. Tak. Takže přátelé, emoce a odžití. Emoce, cvičení, jo, vztah s tátou, nový úhle pohledu, jo, nepochopení i milujících se bytostí. Jo, a je to, není to škoda, je to zkušenost. Já tu zkušenost často zmiňuji, ale proč bych měl říkat, že to je škoda? Teď všechno je k něčemu dobrý. Takže já se loučím, ať to není zase až tak dlouhý. Těším se na shledání ze sebou a s vámi námi zase příště. Pa, pa. Cvak, až přecvak, až cvak. Uprostřed lesa ležím v mechu a prost všeho spěchu, fakt nevím kam dál. Hvězdy mlčí, jak do nich čučím a ptám se, jestli jsem nepřebral. Hlava se točí, když zavírám oči, to spánek se pod víčka neslyšně dral. Na dušičky pozor dejte, do mechu v lese si nelehejte. Světy se prolnou na dušičky, tak buďte doma a zapalte svíčky. Prazvláštní chvění mě ze spánku budí, chladná zem studí, však co si mě hřálo. Cizí dívka mě po tváři hladí a že mi to nevadí, tak se to stalo. Havraní vlasy mi pičujou líce a já chci více, vždyť ještě mám málo. Na dušičky pozor dejte, do mechu v lese si nelejte. Světy se prolnou na dušičky, tak buďte doma a zapalte svíčky. S neznámou kráskou pak do tmy jsem spěchal, však něco jsem nechal tam na mechu. Kam pak mě vede, kam pak to běžím, vždyť mý tělo leží tam bez dechu. Na dušičky pozor dejte, do mechu v lese si nelejte. Světy se prolnou na dušičky, tak buďte doma a zapalte svíčky. Na dušičky pozor dejte, do mechu v lese si nelejte. Světy se prolnou na dušičky, tak buďte doma a zapalte svíčky.